Karel založil firmu Business Factory, tam má na starost top klienty Facebooku a většinu takových těch top značek, těch největších značek, které na Facebooku jsou. Ve zkratce jsou preferred marketing developer, kterých je na světě zhruba 50. Což třeba mě osobně zaujalo, tak Business Factory najdete na doméně písmeno b.cz. Tak já už předám slovo Karlovi. Já jsem tady Martinovi všechny zdravím, říkal právě, kdo jsem a on takový, jo, to je to s tou doménou b.cz, tak to mě zaujalo. Nicméně, o čem bych vám chtěl říct, je v podstatě, jak využít Facebook jako nové médium, které není jenom o lajcích, ale které je o tom, že se na tom dá vydělat. Já vám pustím takové videjko. I got some choice lists right here. Impressions, page views, followers. Are they pure? Man, I don't fuck with bots. How about likes? You got some likes? Well, it's a high-class operation. Come on. Everybody's doing it. I got my whole cute portfolio right here. Easy. I just need enough to get me through this quarter. Clicks. You are buying clicks. What have I done to children? A začínal jsem teďka tímto videjkem z toho důvodu, že ním začal i Facebook. Před 2 týdnama na Facebook Preferred Marketing Developer Summitu. A chce tímto jasně říct, že lidi už by měli přestat Facebook vnímat jako brandové médium, které je jenom o tom kupovat co nejlevnější kliky, ale aby o tom přemýšleli jako médium, které opravdu dovede přinést lepší výsledky, které přinese jasně měřitelný ROI. A to je přesně naše funkce. A my jako Ads Preferred Marketing Developer, vlastně naše funkce je to, aby když existuje nějaký klient Facebooku, který utrácí, nevím, třeba 10 000 euro měsíčně a Facebook si myslí, že by mohl utrácet víc, tak právě na to používá i ty PMD, ty firmy, které takto značkuje, které se snaží díky technologiím pomoct klientům v tom, aby jim Facebook fungoval lépe a tím pádem můžou tyto klienti více utrácet ve Facebooku. Či většina uživatelů si myslí, že jako na e-commerce nebo na lead generation, prostě na výkonový jakoby kampaně používat Google a my se snažíme přesvědčit o tom, že tomu tak nemusí být. Tady je jeden příklad a je to zrovna lead generation na telekomunikačního operátora, kde se jim opravdu daří dosáhnout lepšího konverzního poměru, než má Google, a to i v last touch atribuci. Čili opravdu to je možné, já vám ještě ukážu další příklady. A hlavně si povíme o tom, jakým způsobem je možné takto Facebook využívat efektivně. A především nejsilnější asi technologie Facebooku se jmenuje Website Custom Audience. Zná ji někdo? Používá někdo Website Custom Audience? Jo, tak to je dobře, že jsme tady. A jedná se o takový kus kódu, který když si dáte na web, tak najednou vidíte, jaký lidi vám tam chodí a můžete je remarketovat na Facebooku. Kromě toho, že je můžete remarketovat, tak tomu můžete používat i klasický targeting Facebooku a navíc oproti takovým tím klasickým metodám remarketingu, které jsou založené na cookies, čili v podstatě na tom, že identifikují prohlížeč uživatele, tak tím, že vlastně Facebook ví vaše Facebook ID, vy se přihlašujete pod stejným Facebook ID v různých přístrojích, co máte, tak je to
i takzvaně cross-device remarketing friendly. A to řeší jeden problém, kterému se říká multiscreening, a v podstatě to je to číslo nahoře vlevo. Tak podle výzkumu 57% lidí, kteří třeba se dělají nějaký nákup nebo provádí nějakou transakci, tak během své konverzní cesty vystřídají alespoň 2 zařízení. Jo, to znamená, že si prohlížím v nějakém e-shopu v práci na počítači, o tom přijdu dom, tam používám jiný počítač nebo mobil nebo tablet. Jo, čili pokud chcete ty uživatele remarketovat, tak vy vlastně musíte remarketovat cross-devicely, či na všech jejich zařízení. A s tím má Google problém, protože ten si toho uživatele tak nespojí. Facebook je v tomto mnohem jednodušší, protože prostě ten uživatel je přihlášený pod Facebookem jako jasná identita. Čili ten website Custom Audience kód vypadá nějak takto, on už je ve verzi 2, kdy můžete Facebooku nejenom říct, změř mě uživatele, který mě chodí na web, sbírej mi je, ale ještě mu můžete posílat další informace, že třeba uživatel, já nevím, navštívil nějakou kategorii, nebo že cena toho produktu, který navštívil, byla třeba v tomto případě 199 korun, čím mu můžete posílat jakékoliv údaje chcete a ty později využít pro samotný remarketing. A tohle jsou screenshoty normálně z facebookového prostředí, z takového toho editoru, co má na reklamy, a tam jste sami schopni si napsat, jakoby, jaké skupiny lidí chcete remarketovat, a v podstatě taková galerie toho, jak se to dá použít, tady jsou různé webovky, jak to používají, či třeba booking.com si počítá, kolik jste navštívili stránek nebo fotek o určitým hotelu, a díky tomu ví, jakoby, jak moc silný je váš záměr si ten hotel bookovat, či potom vás remarketuje na Facebooku na základě tady z těch vlastně množin, které zná. Proč tady mluvím o tom website Custom Audience? Je to velmi silná zbraň, jak získat relevantní výkon, protože vy prostě budete remarketovat lidi, kteří vám chodí na web, a budete remarketovat na všech jejich zařízení, a tím pádem prostě máte zajištěný, oproti Google Display Networku je to dokonce i lehce levnější ty kliky, takže máte zařízený, že prostě cílíte správné lidi. Důležitý pro Facebook, nebo pro to, abyste byli úspěšní ve Facebooku, je dobře bidovat. A já jenom se ještě zeptám, abych mluvil buď méně nebo více jako do hloubky. Kdo z vás tady manažuje reklamy na Facebooku? Jo, či tohle je takový intro k tomu, abyste mohli začít. V podstatě já to budu říkat zjednodušenějc. Facebook, když tvořím reklamu, tak mu musím říct, jakoby, kolik jsem schopný zaplatit za klik. A já jsem schopný mu říct, že jsem schopný zaplatit za klik třeba $1. A to není ale jediný, co ho zajímá. On, když se rozmýšlí, jakou reklamu vám zasadit v momentě, kdy se přihlásíte do Facebooku, tak se vám zobrazí nějaké reklamy. Či on, když se rozmýšlí, jakou vám dát, tak on se nedívá jenom na to, kolik kdo za vás je schopný zaplatit, to je ten bid lomeno 1000, ale ještě se dívá, jaký je vaše potenciální click-through rate, čili pravděpodobnost, že na tu reklamu kliknete. A zajímavý je, že on tohle dělá pro každého uživatele unikátně. To znamená, že ten Facebook si jakoby na každého uživatele spustí vlákno, který se o něho stará. A každý uživatel vidí unikátní reklamy, unikátní obsah. Newsfeed se vždycky vygeneruje unikátně.
A proto on jakoby to click-through rate nemůže říct dopředu, jaký je zrovna vaše click-through rate. On ho může pouze odhadnout. Čili on na to používá nějaký click-through rate estimator, kterým je schopný, ten má 140 faktorů, a kterým je schopný jakoby si říct, jestli tahle reklama je pro vás dobrá, jestli na ní kliknete. Dále tam počítá nějaké skóre kvality, to je v podstatě to, jestli vás ta reklama třeba neurazí, jestli ji neschováte, jestli prostě bude jako dobrá pro jeho ekosystém, pro jeho platformu. A dále do toho počítá něco, čemu se říká pacing, to vysvětlím za chvíli. Čili když budete chtít promovat nějaké své produkty, nějakou stránku, cokoliv na Facebooku, tak v podstatě o co se musíte snažit, je nejenom dát tam dostatečně vysoký bid, čili to, kolik jste schopni nabídnout Facebooku, ale mít, jak Facebook říká, sexy kreativu, čili nějaký obrázek, na který ty lidi kliknou, protože tím pádem máte vyšší click-through rate a ve výsledku vás ty kliky budou stát méně peněz. Proč je tam ještě pacing, čili proč Facebook zajímá jakoby to, jestli jako nějaká proměna, jestli vám zobrazit reklamu večer nebo ráno, je to, že kdyby Facebook si to sám takto nereguloval, či on vlastně pacingem dělá to, že zobrazuje ty reklamy rovnoměrně během dne, tak se vám stane to, že vy hodíte reklamu na Facebooku a ona by se vám zobrazila tolikati lidem najednou, že by vám hodili servery. A to opravdu je možné, my třeba máme nějaké klienty, kteří chcou prostě hnedka výkon, tak jako dá se to předvést, takže opravdu jim tam přijde třeba 20 000 lidí najednou z Facebooku a jelikož ten Facebook je opravdu schopný to zobrazit těm lidem najednou, tak většinou zažívají těžké problémy. A já teďka, protože tohle je takové odbornější, tak jenom vysvětlím, co se tím myslí. Vy když dáváte nabídku Facebooku, kolik jste schopni dát za klik, to znamená, platíte cost per klik, tak jak třeba v AdWords, tak vlastně čím vydáte vyšší nabídku, tak tím dosáhnete více lidí. Jo? Když dám prostě malou nabídku, tak on mě to zobrazí tu reklamu jenom lidem, kteří jsou hrozně často na platformě a kteří tam prostě tráví každý den 24 hodin a jsou levní v uvozovkách. A dosáhnout jakoby většího počtu lidí znamená, že už najednou si potřebujete šáhnout na lidi, kteří na té platformě nejsou až tak často, tudíž Facebook už si víc jakoby vybírá, kterou reklamu jim zobrazit a tím pádem dosáhnout na tyhle lidi je pro vás prostě dražší. Jo. Takže obecně, když budete kupovat co nejlevnější kliky, tak budete přesně kupovat takový ty děcka, který tam tráví 20 hodin denně. A tento problém řeší trochu metoda bidování, která se jmenuje OCPM. Ona je hodně složitá, ale ve výsledku je to prostě nějaké jakoby takové chytré bidování, kdy Facebook se sám snaží jakoby za vás najít ty správné lidi oproti tomu, co je pro vás konverze. Jo. Čili vy, když řeknete Facebooku chci, aby lidi, já nevím, kupovali lístky a nastavíte si tady tohle bidování, tak vy mu řeknete a jeden lístek chci, aby mě stál v té reklamě třeba $20, tak on se bude sám snažit tu reklamu optimalizovat a dávat správným lidem, abyste se dostali na tu cenu $20. Čili takové zhrnutí toho, když děláte reklamu na Facebooku, aby byla úspěšná, tak musí mít dobrou kreativu, tím pádem bude mít dobrý click-through rate a musíte jí dát správný bid. A tohle jsou 3 typy bidů, je nějaký CPC, to je to cost per click, to je nejčastější, to je v momentě, kdy
cílím, řekněme, v českých poměrech třeba na 100 000 až 1 000 000 lidí. Když cílím na víc lidí, anebo si nejsou jistý, kteří z nich jsou ti správní, tak si vybírám OCPM. A když cílím na třeba jenom moje zákazníky a chci mít jistotu, že se jim zobrazí moje reklama, tak dokonce můžu platit za imprese, za zobrazení reklamy. Tím pádem už Facebook nezajímá, jaký máte click-through rate a prostě tu reklamu zobrazí. Takže to je CPM bidování a to je takové nejistější, ale nejdražší samozřejmě. A ono totiž problém s reklamama na Facebooku je ten, že vy když vytvoříte nějakou reklamu na Facebooku, tak ona se za chvilku okouká. To znamená, že jakoby míra click-through rate, čili kolik lidí na ní klikne, první roste, pak dostane určité saturace a potom začne padat, a to z toho důvodu, že ten Facebook ji začne nabízet těm samým lidem. Oni už ho viděli, tudíž na ní nekliknou a prostě vám, když začne klesat click-through rate, tak se vám v podstatě zdražuje to, kolik zaplatíte za klik. Čili jediná pomoc, co s tím dělat, je vytvářet v momentě, kdy vidíte, že vám klesá click-through rate, tak vytvořit prostě jinou reklamu s jiným obrázkem, s jiným targetingem a prostě v podstatě vyměnit reklamu. Či to byl takový obecný úvod do reklam. A co je trend teďka Facebooku a co je jakoby příležitost pro lidi, kteří přemýšlí, kde vydělat, tak jsou určitě mobily, mobilní reklamy, mobilní aplikace. Všechno, co se točí na mobilech, je nyní hot. A to z toho důvodu, že obzvláště na Facebooku počet uživatelů, který tráví na mobilech v poměru, kolik tráví na desktopu, tak už je tak, že 65% toho času už je jenom na mobilech a předpokládá se, že to bude neustále růst. Či v roce 2017 by teoreticky měl být internet už více mobilní médium, a co se týče reklam. A čím dříve skočíte do tohoto trendu, tím lépe pro vás. A Facebook má totiž na mobil výborný reklamní formáty, které fungují lépe než Google. Jsou levnější. A většinou, když máte třeba nějakou aplikaci, nějakou hru nebo něco, co máte na mobilu a chcete promovat, tak pokud na to použijete tyto formáty Facebooku, tak se dostanete klidně na poloviční cenu, než kdybyste to promovali na Google. To je poměrně vyzkoušený. A tady z těch mobilních reklam jde nyní téměř půlka revenue Facebooku. Čili je to opravdu velká věc. V České republice to skoro nikdo nepoužívá, pač neví jak, ale je to v podstatě způsob, jakým vy velmi snadno nacílíte přesně lidi, kteří jsou pro vás zajímaví a kteří jedním tlačítkem stáhnou vaši aplikaci. A Facebook má dokonce i takovou technologii, která se jmenuje Uplinks. A je to už takový trochu rocket science, ale dokáže to v podstatě jednotnou zkušenost uživatele mezi webem a mobilem. Že když vy dáte reklamu, která směřuje, řekněme, na nějaký produkt na e-shopu a ten uživatel má nainstalovanou vaši mobilní aplikaci, tak pokud používáte tuto technologii, tak Facebook sám pozná, že ten uživatel má nainstalovanou vaši mobilní aplikaci a místo toho, co by šel na váš web, tak Facebook se postará o to, že vejde do té aplikace a přímo na podstránku jakoby deep linking tam, kam chcete. Jo. Čili v podstatě je to takové jakoby linkování, něco jak je URL ve webu, tak Uplinks zajišťuje, že mezi sebou můžou
komunikovat takto nativní mobilní aplikace. Což potom dovede něco, čemu se říká cross-device remarketing, kdy vlastně vůbec nezáleží, jestli je uživatel na mobilu nebo jestli je na tabletu. Pošlete jej automaticky do buď webu nebo mobilní aplikace, do toho, co je pro něj nejlepší. Facebook se o to sám dokonce postará a je to poměrně potom zajímavý způsob, jak jste schopni zajistit, aby uživatelé nakupovali v prostředí, které se jim ovládá nejlépe. Či všechny tyhle featurey, které jsem předvedl, tak jsou dostupné ve Facebooku sami o sobě. A teď já vám ukážu takové platformy, které jdou dále, než jsou možnosti Facebooku. Toto jsou již platformy, které obstarávají firmy, které jsou preferred marketing developery Facebooku, jako jsme my. Čili každá taková firma by měla mít nějakou technologii, která je něčím užitečná, unikátní, přivádí víc dat do Facebooku a tím pádem jste schopni přesněji targetovat, jste schopni prostě vydělat ve Facebooku víc peněz. Čili proč Facebook má nějaké preferred marketing developery, důvod jeho ten, že pokud chce, aby uživatelé třeba vytvářejí reklamy na Facebooku, ale měřili je v Google Analytics, přidávali tam data, já nevím, z nějakých CRM systémů a tak dále, tak to Facebook samozřejmě nebude vyvíjet, aby se spojil s Googlem. Že jo? Takže na to potřebuje třetí organizace, partnery, kteří toto dělat můžou a kteří jeho zákazníkům vlastně přinesou větší přidanou hodnotu, než kdyby prostě používali Facebook sám o sobě jako reklamní médium. Čili to je důvod, proč Facebook má tento ekosystém partnerů, kteří pomáhají vlastně a jeho klientům. A já bych vám chtěl ukázat takový use case, ať si představíte, co to znamená dělat efektivně reklamu na Facebooku ve velkém měřítku. Toto je jeden klient, který používá naši platformu, kterýmu pomáháme, aby v uvozovkách na Facebooku utrácel více peněz. Je to mezinárodní módní portál, on dokonce funguje i tady v České republice, ale poměrně v malém množství, nicméně funguje i v dalších, 15 zemích, kde už je známější a v podstatě jejich KPI je, aby dosáhli nějaké návratnosti investice, se kterou jsou spokojení, a v této návratnosti investice měli maximální možný trafik, který je možný koupit z Facebooku. To chce asi většina e-commerce biznisu, nicméně problém, který pokud si někdy budete snažit na Facebooku dělat reklamy a snažit se to dělat ve velkém, tak je většinou to, že prostě vy můžete mít strašně moc produktů, který se můžou měnit každý den a který můžou se zlevňovat, mizet, naskladňujete nové produkty. To znamená, že máte jaký problém i určit, který ten produkt má zrovna cenu promovat, který je ten konverzní, který lidi budou kupovat. Což potom v podstatě zvyšuje celou komplexitu, obzvlášť v tomto případě, kdy tahle firma operuje v 15 zemích a má pouze 3 lidi, kteří se starají o Facebook, kteří prostě musí manažovat všech těch 15 zemí a řekněme, že mají 50 000 produktů. Navíc jejich uživatelé navštíví poměrně málo počet stránek, takže pravděpodobnost, že si vyberou ten dobrý produkt, je
tím pádem zmenšená, používají různé zařízení a pokud tam zrovna vlezou přes mobil, tak míra konverze je 80% nižší, protože prostě ten mobil, teda ten web nevypadá dobře na mobilu. Či tohle byly jejich challenges a jaké by bylo ideální řešení. A my, když jsme budovali naši platformu, tak jsme se nad tím taky zamýšleli, co vlastně by bylo ideální pro to, aby se lidi mohli používat něco, co by jim přineslo výsledky. A tak je vlastně spojit co nejvíc dat. Ideálně, jaký produkty mají, jaký jsou jejich výsledky, vybrat ten správný produkt, vybrat správné lidi a testovat, ale nejenom jeden produkt versus druhý produkt, ale potenciálně testovat v obrovském měřítku a vybírat jenom to nejlepší a to, co funguje, tak prostě nechat běžet, to, co nefunguje, zabít. Tím pádem by měli velmi dobrý výsledky. To byla ta myšlenka, se kterou jsme přišli a říkáme jí prediktivní remarketing a vlastně v podstatě kopíruje a reálně tuto myšlenku. Fakticky to dělá tak, že si vezme XML feed z e-shopu, no, prostě nějaký soubor, který řekne, jaké jsou tam produkty, spojí se s Google Analyticsem, tím pádem ví, jaký je konverzní poměr jednotlivých produktů, jednotlivých stránek a pomocí těch kódů, který jsem ukazoval na začátku, tak sleduje přesně, jaký lidé chodí do jakých kategorií, jak se na tom webu pohybují, což všechno zkombinuje v to, aby potom zobrazila správnou reklamu ve správný čas správnému uživateli a tím pádem prostě jste měli lepší návratnost investice. Ono to zní jakoby hodně obecně, tak já se tu rozhodl dát nějaké screenshoty, ať si představíte, jak to vypadá v praxi. Prostě člověk vidí strom svého e-shopu, kategorie, podkategorie. V momentě, kdy chce nějakou remarketovat, tak mu to samo nabídne, jaké produkty jsou nejúspěšnější, čili použije se data z Google Analytics, aby se vyhodnotilo, co má vlastně cenu promovat. A můžou používat i takové trojičky produktů, takové jako nestandardní formáty, které jsou dostupné pouze přes právě tyto specializované platformy. A já to ještě ukážu v dalším slajdu, co se tím myslí nestandardními formáty na Facebooku. A v podstatě můžou takto si automaticky zvolit, jaké lidi targetovat, jaké vyloučit z cílení a v podstatě postupně si pokryjí všechny kategorie svého e-shopu a vydělávají peníze. A když jsem mluvil o těch nestandardních formátech, a viděl někdy někdo něco takového na Facebooku, říká se tomu multi-product ads, kde vidíte v newsfeedu takhle 3 produkty a každý vede někam jinam a tak dále. A to tady není v České republice moc častý, protože málo firem jakoby tedy spolupracuje s PMDčkama a je to reklama, kterou když uděláte, tak má obrovský click-through rate, protože tím, že to nikdo nezná, tak na to kliká. A vypadá pěkně na mobilu, protože se tam tak slajdují ty produkty. Čili pro e-com hráče je tohle velmi zajímavý formát reklamy, protože tam prostě můžou zobrazit více produktů, každý linkovat někam jinam. Či ten klient, do kterým jsem mluvil, ten B-Fashion, tak v podstatě své problémy řeší dost tím, že zobrazuje nejlepší produkty, co má, které se mu sami tahajou díky XML feedu a Google Analytics. Zobrazují se takhle v takových jakoby multiformátech a aby zajistil tu práci s komplexitou, kdy
prostě těch reklam je tam třeba 50 000 a to by nemohl manažovat člověk. A tak si můžou sami nastavit nějaké automatické pravidla, které reklamy v podstatě manažují za ně. Takže oni si dají pravidlo, pokud vidím reklamu, která mě nevydělává, tak ji automaticky zabíjí. Pokud ta reklama má ROI, či Return on Investment, návratnost investice v pohodě, tak ji naopak můžete posílit a tak dále. A navíc můžou i automaticky AB testovat, která skupina uživatelů je lepší, kombinovat to s těmito strategií. A vlastně tímto způsobem takový ty velké firmy jako MOL.cz a já nevím, Slevomar a tak dále, tak jsou schopní o tom vydělat z Facebooku mnohem víc peněz, než někdo, kdo prostě to dělá ručně a který si hraje, já nevím, se 100 reklam. Navíc jim hodně pomohlo to, že můžou sledovat stejné data, jaké mají v Google Analytics, že Facebook měří trošku jinak než Google Analytics a pokud oni prostě jsou zvyklí měřit v Google Analytics, tak je pro ně příjemnější sledovat stejné data. A ono je tam ještě spoustu výzev typu, že dělají v mnoha zemích, tudíž mají tam mnoho měn, a mnoho časových zón a tak dále. Čili jsou to většinou problémy, které se těžko řeší ručně. A nicméně právě díky tomu, že používají platformu, která jakoby má nějaké přidané hodnoty, automatiku, tak jsou to schopní dělat. Či abyste věřili tomu, že Facebook může být výkonové médium, tak tohle jsou jejich jakoby obecné výsledky, které dosáhly jakoby přechodem na chytřejší platformu. Pro ně je samozřejmě nejdůležitější fakt, že vydělávají na Facebooku prostě víc peněz, ku podivu i víc než na Google, či zase ten konverzní poměr, který tou chytrou prací jsou schopni udělat, je vyšší, než se jim podařilo na Google. A ten jakoby scale, o kterým se tady bavíme, jo, v tomto případě je to traffic, nevím, za měsíc třeba 1 milion lidí. Jo. Čili nejsou to nějaké malé data, jsou to opravdu klienti, kteří nakupují miliony kliků měsíčně a ten výkon mají opravdu lepší. Čili jakoby důvod, proč tady o tom mluvím, je inspirovat vás k tomu, abyste si nastavili na web aspoň ten pixel website custom audience, a abyste sledovali, jaký lidi vám vůbec chodí na váš web. Ono ten Facebook si je vezne sám, aniž by se museli k vám přihlásit nebo cokoliv. Oni tam vlezou a Facebook už o nich ví. A vy si sami můžete ve facebookovém nástroji udělat ve výsledku všechno. Pouze pokud chcete potom operovat s mnoha reklamami, opravdu jakoby máte problém s tím, že to jako jeden člověk nejste schopni uřídit, 5 lidí už je neefektivní, tak má pro vás smysl uvažovat nad nějakými takovými platformami, které jsou schopné potom tu reklamu na Facebooku brát ještě vážněji. Čili tohle to, co jsem vám chtěl sdělit. Doufám, že to pro některý z vás bylo alespoň inspirativní a otevírám dotazy. Jo, ještě tady mám pro dotaz, který bude nějaký jako zajímavý hrníček jako takovou motivaci. Takže chtěl by se někdo na něco zeptat? Inzeruje tu někdo na Facebooku a má nějaký problém? Nebo má někdo problém třeba se svou stránkou, chce dostat víc lajků, nebo... Ne? Nejsou dotazy? Jo.
Jo. Ono to vypadá, že Facebook může fungovat jenom na módu a slevy a tak dále, ale ku podivu, když dobře cílíte se správnou kreativou, jako správným messagem, tak to může zaujmout i lidi, u kterých byste neřekla. Ale musíte jakoby je dobře zacílit. Či nedávat to plošně, ale třeba se připomenout lidem, kteří viděli, právě proto jsem tam ukazoval ten website Custom Audience, lidi, kteří viděli váš web, tak ty by mohly být asi zajímaví, že? Ale už z něho odešli, tak proč se nepřipomenout? Jo. Ono tím nekoupíte 1 000 000 kliků, jo? Ale jsou to lidi, kteří vás nějakým způsobem můžou zajímat. A takový příklad toho, jak se dá moderní Facebook využít, může být i třeba, nikdo by neřekl, že by se mohly nakupovat hypotéky přes Facebook. Jo. My jsme o tomhle přesvědčovali Českou spořitelnu, trvalo nám to sice 0,5 roku, ale prodali v podstatě přes facebookové kampaně na hypotéky ve objemu přes 1 miliardu. Jo. Čili jakoby více než 1000 hypoték, tak to prodali. Jo, či ono se opravdu dá na Facebooku dělat i ve značkách, nebo vertikálách, které se vám nezdají, ale dobrý začátek je právě jakoby remarketovat lidi, kteří chodí na váš web, protože ty jsou asi relevantní. Tak, ještě má někdo nějaký dotaz? Jo? Jo. Tak my jsme především poskytovatel technologie a my neděláme to, že bychom přímo spravovali reklamy, ale my poskytneme technologii, která umožní třeba ten Facebook propojit s Google Analyticsem a tak dále. A pokud má někdo zájem o spravované reklamy, tak jsme schopni jej navázat na dobrého partnera. Jo. Čím my jakoby vidíme do účtů hodně partnerů a vidíme, kteří jsou dobří, teďka myslím agentur, a pokud má někdo zájem o nějaké jakoby doporučení, tak v podstatě záleží, v jakém oboru se pohybujete, jo, jaká je to vertikála, jestli je to branding, jestli je to e-commerce, a tak jsme schopni vám jakoby přihrát správnou agenturu. A jinak ten workflow je většinou tak, že spíš jakoby se staráme o klienty, kteří jsou potenciálně zajímaví pro Facebook, což český hluzy a háji je, když spendují nad 10 000 euro měsíčně. Což je poměrně tady málo firem, takže proto se více jakoby orientujeme do světa. No. Ano? Ještě jednou? A kdy má cenu používat tady ty PMD platformy? V momentě, kdy cítíte, že vám to nejde ručně, že by se vám nějaká automatika hodila, že by se vám hodilo pracovat s XML feedem, že by se vám tam hodily nějaký další data. Jo. Prostě vy spoustu uděláte ručně v Power Editoru, což je nástroj Facebooku, který je zdarma. A prostě pokud cítíte, že už vám ten Power Editor nestačí, tak můžete jít do PMD katalogu Facebooku, tam když si dáte reklamy, tak vám vyběhne asi 50 firem a z těch si můžete vybrat. Jo, zase podle toho, co vás zajímá, jaká je vaše vertikála a tak dále. Jo, tak nevím, má ještě někdo nějaký dotaz? Jo, vy jste byla první, takže si potom stavte pro ten hrníček. Já vám díky za pozornost a vlastně už můžete jít na party.